Dobrý den, vítejte na našich webových stránkách. Nejspíše jste nás navštívili, poněvadž máte problémy s vlhkostí. Ať jste dokončili podlahy či omítky na vaší novostavbě, nebo vás zaskočilo prasklé vodovodní potrubí, či prudké přívalové deště, jste na správném místě. Odvlhčovač vám pomůže zbavit se vlhkosti mnohem rychleji. Model, který tu mám s sebou, dokáže ze ideálních podmínek odstranit až 20 litrů vody denně. Za běžných podmínek dokáže asi 10 litrů. Zdá se vám to málo? Pak vezměte 10 litrů vody, dejte je na sporák a nechte je odpařit do vaší kuchyně. Uvidíte, že po prvním litru se značně zvýší vlhkost ve vaší místnosti. I nepatrné množství vody dokáže poměrně hodně zvednout relativní vlhkost vzduchu. Pokud potřebujete vysušit chladnější prostory, jako je například sklep anebo garáž v zimních měsících, tak vám doporučujeme teplotu uměle zvednout na takových 10 až 15 stupňů Celsia. Čím vyšší teploty dosáhnete, tím rychleji se vám podaří prostory vysušit. Odvlhčovač samozřejmě umístíme co nejblíž k vlhkému místu, ale tak, aby měl dostatečný prostor pro nasávání vzduchu. Pokud vysušujete větší prostory, tak doporučujeme použít více odvlhčovačů zároveň. Například u novostaveb můžete umístit po jednom z odvlhčovačů do každého patra. Ty přístroje jsou konstruovány tak, aby dokázaly běžet nepřetržitě. Ale pokud nemáte možnost pravidelně vylévat nádržku tak asi 2krát denně, tak se dá přístroj napojit přímo na hadičku, která odvádí kondenzát do větší nádoby anebo přímo do odpadu. Co dodat? Pokud nemáte možnost si odvlhčovač vyzvednout v Liberci nebo v Prostějově, tak vám ji rádi zabalíme a zašleme na jakoukoliv adresu v naší zemi, a to přímo až k vašim dveřím. Standardně do 2 pracovních dnů, v případě urgence i následující pracovní den. Podrobnosti naleznete na našich webových stránkách nebo nám přímo zavolejte. Rádi s vámi vaši situaci zkonzultujeme.